Dobrý den, já jsem Jana Klímová. A já jsem Petr Honzejk. A tohle je předvolební podcast, poslouchejte, než to zakážou. Máme tady člověka, který by mohl možná o něco lépe než my všichni vědět, jak ty volby dopadnou, sociologa Jana Hercmana. Dobrý den, pane Hercmane. Dobrý den a děkuji za pozvání. Dobrý den. Tak co, víte, jak to dopadne? Vím, dopadne to dobře, ale jenom pro některé. A kdybych se měl zeptat tedy vážněji, když sledujete ty trendy jako člověk, který sledoval x volebních kampaní, tak co se z nich teď dá vyčíst? Vidíme, že hnutí ANO jde nahoru, naopak koalice Piráti se starosty jde mírně dolů. Bude to pokračovat, nebo co se bude dít dál do voleb? Já jsem hrozně rád, že jste se začal ptát na ty trendy a ne na jednotlivá konkrétní čísla. Trendy jsou rozhodně důležitější. Ale nikdo dneska nezaručí, že budou pokračovat. Ono to totiž záleží na spoustě okolností. Třeba rostoucí podpora hnutí ANO záleží na tom, jestli nepřijde nějaká drsná koronavirová krize, čtvrtá vlna. V případě třeba mírně rostoucí koalice Spolu záleží na tom, jestli se panu Fialovi podaří přesvědčit potenciální voliče, že je opravdu ten pravý pretendent na post premiéra. A takhle bychom mohli jít jednu stranu a jednu koalici za druhou a u každé říct něco, co vlastně hrozí změnit ten trend, nebo naopak dává naději změnit ten trend u těch stran, které třeba klesají. Vy jste narazil na COVID. Mě osobně třeba hrozně překvapilo, jak má česká společnost krátkou paměť. Tady jsme zaznamenali vlastně třetí nejhorší výsledek na světě, 30 tisíc mrtvých v přepočtu na počet obyvatel, to je tedy třetí nejhorší výsledek na světě. A Andrej Babiš, který za to nesporně nese politickou odpovědnost, tak nejdříve sice spadl na 20%, ale teď už je zpátky někde na 30%. Je to skutečně tak, že Češi mají tak krátkou paměť? S těmi 30% bych byl opatrný, blíží se k tomu, ale jenom jeden průzkum je takhle vysoko. To nejde jenom o Čechy. Obecně lidská paměť funguje takovým selektivním způsobem a já už jsem někdy možná v květnu říkal, že pokud se ta situace bude zlepšovat, dojde k podobnému efektu, jaký se kdysi spojoval s vojnou, když byla ještě povinná. My chlapi, co jsme to absolvovali, tak jsme byli na té vojně, tedy aspoň já budu mluvit za sebe, dost nešťastní a nemůžu říct, že by se mi to líbilo. Ale po pár letech už jsme vyprávěli jenom ty veselé příhody a na to těžké a špatné se tak nějak zapomnělo. A já si myslím, že to tady funguje i s tím covidem. A je covid pro lidi opravdu to důležité téma ve volbách? Rozhodují se podle toho, že se tady, teď to vypadá, že se to podařilo vlastně nějak přestát a znamená to pro ně důležité téma? Aby to neznělo tak, že covid je jedno důležité téma. Covid patří k těm důležitým tématům a rozhodně přispívá k tomu, jak se lidé budou rozhodovat, protože značná část lidí má z covidu obavy. A tahle zkušenost tou společností poměrně dost prostupuje. Takže lidi, kteří se obávají covidu, anebo třeba se obávají o zdraví svých blízkých v souvislosti s covidem, třeba i toho, že na ně nedojde v nějaké běžné péči, ne nutně, že onemocní právě tím covidem, tak tihle lidé kladou poměrně velkou váhu na to, jaká ta situace zrovna je. A pokud ta situace bude zrovna dobrá v době těch voleb, tak to skoro jistě hnutí ANO trošku nahraje. Ale těch témat, podle kterých se lidé rozhodují, je víc a rozhodně se nedá říct, že by to covid všechno vymazal. Dobře, tak pojďte se řadit. Vy analyzujete ta témata, která jsou rozhodující vlastně pro to, jak komu voliči odevzdají v těchto volbách svůj hlas. Tak zmiňte ty, dejme tomu, tři nejdůležitější. Já si myslím, že kromě tedy již uvedeného covidu, k těm strašně důležitým tématům patří vývoj hospodářství, který se do těch názorů promítá především očekáváním vlastní finanční situace. Očekáváním toho, jestli se ta situace zlepší nebo zhorší. Tady vidíme z výzkumu, které dělá Český statistický úřad,
že se rozšiřuje trošku optimismus. Jsme na tom z tohoto hlediska v té sféře spotřebitelů dokonce o něco lépe než koncem roku 2019, tedy než vůbec COVID vypukl. No a to třetí téma, to je povídce sociální a je to téma obavy z problémů, které můžu mít v sociální oblasti, počínaje obavami ze ztráty zaměstnání, které jsou pořád poměrně vysoké, i když je nezaměstnanost nízká, a končí tím, že inflace požere moje úspory a já vlastně schudnu. Když jste narazil na to, že pro lidi je důležité stav ekonomiky, jak jste to nazval, jak je na tom hospodaření státu, co si pod tím představit? Já, protože už jsme se tady o tom bavili, nemůžu uvěřit tomu, že by lidem nejvíce na srdci ležel stav vývoje státního rozpočtu. Já si myslím, že každý se dívá na svou peněženku, jak je na tom, co by zatím vidíte, proč lidi tak strašně táhne na jednou stav veřejných financí? Já si myslím, že v tomto směru se podařilo opozici vnést do veřejného prostoru tohle poměrně abstraktní téma. Abstraktní minimálně pro průměrného voliče. A vybudit takovou obavu, která se spojuje s tím, jestli stát bude mít na zdravotní péči, jestli stát bude mít na důchody. Mluví se o tom, že v roce, a teď někdo říká 30, někdo říká 35, někdo říká 50, přestanou být vypláceny důchody. Takové katastrofické vize se tady pohybují ve veřejném prostoru a na veřejnost to hodně působí. A zpravidla lidé nemají konkrétní představu, co to vlastně znamená, ty veřejné finance. A už vůbec nemají představu, co znamená dluhová brzda. Ale mají takové všeobecné povědomí, že se to řídí někam špatně a že by se to mělo udělat jinak. A jestli můžu říct i něco, co přesahuje tu vaši otázku, tak já mám pocit, že úprava výše státního rozpočtu, tedy schodku státního rozpočtu, kterou teď právě navrhlo ministerstvo financí, tak trochu reaguje právě na tuhle, řekněme, obecnou obavu a dává najevo, že tato vláda, která by ráda byla i tou příští vládou, na to dbá a že nepřipustí bezuzdné utrácení. A i když se na první pohled může zdát, že ta změna je málo významná. Myslíte těch 13 miliard, které teď ušetřila Alena Schillerová ve schodku 370 miliard, což je 377 miliard, 377. místo 390, ano, ano. Ale ten symbolický význam je poměrně velký. Bude to vnímáno tak, že ušetřila. Zejména těmi voliči, kteří uvažují o tom, že by volili hnutí ANO a třeba o tom, v tomto směru hodně váhali, protože měli pocit, že hnutí ANO rozhazuje peníze a teď mají pocit, že přece jenom tolik nerozhazuje. Pane Hercmane, ono se traduje, hlavně v českých novinářských kruzích, že každé volby dopadnou úplně jinak, než se očekávalo, a ono na tom asi konec konců něco bude, protože třeba v roce 2013 nikdo nečekal, že tak nahoru vyletí hnutí ANO, 3 roky předtím zase nikdo nečekal takový úspěch Věcí veřejných. Souhlasíte s tím, že české volby jsou charakterizované vždycky nějakým obrovským překvapením? Ne, tak úplně. To, co rozhodně platí, je, že se ty české volby nedají predikovat s nějakým dlouhodobým odstupem, třeba půl roku dopředu. Preference jsou mělké, nejsou ukotvené a tudíž hraje opravdu velikou roli to, čemu Američani říkají last minute swing, neboli změna preferencí na poslední chvíli. A to rozhodování na poslední chvíli se týká opravdu velké části populace, měl bych říkat velké části zúčastněných voličů, třeba až čtvrtiny z nich. Z nich někteří si v těch posledních dnech nebo hodinách před volbami potvrdí svoji preferenci, ale jiní ji změní. A tohle je jev, který je spíš charakteristický pro východní Evropu jako celek, kde ty loyalty vůči stranám ještě nemohly vzniknout a už se ty politické systémy mění a u nás je to taky tak.
Čemu to vlastně přikládáte? Neodporuje to do značné míry takové té sdílené představě, že existuje něco jako politická racionalita? Protože když si to připodobním k běžnému, řekněme, občanskému životu, tak já se taky nerozhodnu den před tím, že si nevezmu tu ženu, ale vezmu si nějakou jinou. Nebo když si jdu koupit nějaké auto, tak se také za 10 minut nerozhodnu, že si místo Škodovky koupím BMW M1. Ale u voleb se to evidentně děje. U nás jsou poměrně malá takzvaná tvrdá jádra těch příznivců těch jednotlivých stran a hnutí. Třeba kdybychom vzali v potaz výzkumy Mediánu, tak tam se ukazuje, že v okamžiku, kdy hnutí ANO má v těch volebních modelech řekněme 26-27%, tak to jádro představuje jenom asi 15%. Takže je tam jakýsi veliký zásobník lidí, kteří momentálně to hnutí preferují, ale nic jim nebrání změnit názor a preferovat jinou, nakonec volit jinou stranu nebo jiný subjekt. A to není jenom u toho hnutí ANO, platí to prakticky o všech. Jsou tady strany, u kterých ten poměr je, řekněme, pro tu stranu příznivější, to je třeba KDU ČSL nebo KSČM, takové ty světonázorové strany, ale u těch subjektů, které nejsou světonázorového typu, je to poměrně významný fenomén. A to funguje a ty přelivy voličů mezi jednotlivými stranami jsou velmi časté, někdy až překvapující, protože existují přelivy například, ne nějak zvlášť masové, ale přece jenom překvapující mezi volbou ANO a volbou ODS. Dobře, ale co je za tím, že vlastně tomu politickému rozhodování věnujeme, předpokládám tedy tak malou pozornost a že je tak nahodile na poslední chvíli? Dva faktory. První faktor je obecná nedůvěra k politice a politikům. Politika je fuj a politici nejsou o nic lepší. A je to velmi paušální postoj, z kterého jen velmi vzácně někdo vybočí jako postava, a ani bych si netrouf říct jako strana, spíš skutečně jednotlivci, kteří jsou vnímáni pozitivněji. Tak to je jedna stránka té mince. Druhá stránka té mince je, že v důsledku toho, že volič nenachází ten svůj ideál, nebo velká část voličů, abych nepaušalizoval, nenachází ten svůj ideál, který by chtěla volit a volila ho opakovaně, tak se vlastně ta volba mění ve výběr nejmenšího zla. A tam je potom opravdu velký prostor pro těkání. Jestli to nejmenší zlo je bledě zelená nebo tmavě růžová, ono to tak jako pak už to není tak důležité. Toto dobré si vybrat nemůžu, protože to nikde nevidím. Nechci, aby vyhrál ten či onen, třeba komunisté nebo naopak Andrej Babiš. No tak něco si vyberu a pak jestli jsem si vybral Tondu nebo Frantu, už nehraje tak velkou roli. A to je taky jeden z těch dvou důvodů, proč vlastně přikládá velká část veřejnosti tak malou váhu tomu, koho vlastně zvolí. Mně to přitom přišlo, že v posledních letech se Češi pokouší stále najít nějakého nového a nového spasitele. Je to vidět například na tom, jak v těchto volbách relativně neočekávaně vyjel fenomén Roberta Šlachty a jeho přísahy. Co o tom soudíte? Jednoznačně je to tak. Začalo to vlastně věcmi veřejnými. Velká naděje, velké zklamání. Na tomhle očekávání vyrostl Tomio Okamura vlastně dvakrát, nejdřív s Úsvitem, pak s SPD. Na tomhle fenoménu vyrostl Andrej Babiš, protože ten byl taky považován za toho nového spasitele, tedy samozřejmě jenom částí elektorátu, ale docela velkou. No a ta přísaha je takový fenomén, ano, to jsou ti, kteří by mohli aspoň vyčistit chlév, protože korupce je taky jedno z velkých témat, hospodářská kriminalita je jedno z velkých témat a bývalý policista může být vnímán jako ten, kdo konečně udělá pořádek. A mně stejně na tom připadá zajímavé, že i z těch vašich průzkumů vychází, že jako to nejnaléhavější téma řešit korupci
vidí ale v poslední době čím dál méně lidí. Ale přesto vlastně strany, které přijdou jako s hlavním tématem boj proti korupci, tak mají zaručený úspěch 10%, mně přijde. Protože přísahy se, že v těch průzkumech se pohybuje kolem 6%, takže je možné, že třeba na to taky dosáhne. Ta korupce je takové jako obecné téma, které lidmi nehýbe moc, ale přece jenom ho nezapomínají a pořád je poměrně velká část veřejnosti, která na to klade váhu, poměrně velkou váhu. S tím, že je pravdou, že teď se objevila jiná témata, už zmíněný covid, už zmíněné veřejné finance, tak to trošku zatlačuje tu korupci do pozadí. Posloucháte předvolební podcast Hospodářských novin. Poslouchejte, než to zakážou, se sociologem Janem Hercmanem. Pane Hercmane, budou tyhle volby generačním konfliktem? Protože na jednu stranu tady vidíme velmi výrazný nástup Pirátské strany, kterou podporují především mladí lidé, a na druhou stranu se tady stále drží hnutí ANO, ze které se postupem času stala strana převážně pro seniory. Budou tyhle volby generační konflikt? Mluvit o generačním konfliktu bych považoval za velmi odvážné. Je sice pravdou, že mladší generace bude určitě víc podporovat tu koalici Pirátů a STAN než generace starší, ale vývoj v tuto chvíli, nebo už nějakou dobu, a možná, že to tak zůstane do těch voleb, jde tím směrem, že ta mladší generace Piráty spíše opouští a v té koalici začíná dominovat STAN, který má elektorát spíš ve střední věkové kategorii. A vlastně značná část té nejmladší generace je v tuto chvíli na vážkách, koho vlastně bude podporovat. A co to způsobilo? A proč tápe, když předtím chtěla volit Piráty a teď tápe? No, já si myslím, že si to Piráti pokazili do značné míry sami. Je to asi odraz jejich nedostatečné politické zkušenosti, ale těch chyb, které udělali od začátku volební kampaně, je skutečně hodně. Začíná to tím, že strana, která v evropském měřítku se hlásí vlastně k té zelené filozofii, k té moderní sociální koncepci, která je svou podstatou vlastně levicová, tak přišla s tím, že bude mít jenom jednu ženu v čele krajských kandidátek, nebo celé to uskupení, jenom v Praze. Pak tam přišly nějaké neúplně šťastné vizuály, pak přišlo jakési rozkmotření uvnitř Pirátské strany, útok na pana Ferjenčíka. A ono to jednotlivě jsou to drobnosti, ale skládají se do jakéhosi obrazu toho, že ta strana si s tím tak úplně neví rady. A vlastně možná se tam ten poměr se překlápí spíš ve prospěch těch starostů. A můžou se z toho Piráti ještě vyhrabat? Určitě, určitě. Jak by to mohli udělat? To nevím. Já nejsem odborník na vedení od volebních kampaní, ale 5 týdnů do voleb je dost dlouhá doba na to, aby zejména v určité mladší generaci, která nemá tak dlouhou paměť, abych to řekl v určité nadsázce, tak aby se s tím dalo něco udělat. Ale chce to konzistentní práci, dobré nápady, dobré vizuály a taky to chce spoustu práce v terénu, protože jenom na sociálních sítích se to odpracovat nedá. Jak číst průzkumy veřejného mínění, které jsou podle vás věrohodné? Dá se těm jejich číslům věřit? To, co teď vidíme, jaké preference mají strany? Průzkumy, všechny, které dělají ty solidní agentury, skutečně reálně zobrazují realitu, ale vždycky jenom v nějaké omezené míře. Nikdy nejsou úplným modelem té reality. To platí i o těch volebních modelech, protože tam taky záleží na tom, jak se ptáte a jak pracujete s váhami, jestli zohledňujete minulou volbu nebo nezohledňujete a tak dále. A u všech otázek je potřeba říct, že je potřeba to číst s určitým odstupem.
kdybych to řekl s určitou nadsázkou, konkrétním číslům věřte teprve poté, co jsou potvrzena různým způsobem dotazování a odpovídají aspoň střednědobému trendu. Dobře. Ale kterým agenturám máme věřit a kterým máme spíše nevěřit? Obecně bych řekl, že strašně záleží na tom, jestli ta agentura se podrobuje nějaké nezávislé kontrole své práce. Jednou z možností, jak to dělat, je členství v asociaci CIMAR, to je Česká asociace výzkumných agentur. Ta asociace kontroluje práci těch jednotlivých agentur, je to jakási nezávislá kontrola. Takže já bych vycházel z toho, jestli ta agentura pracuje v oblasti těch průzkumů dlouhodobě, jestli to není nějaká jednorázová akce, jeden průzkum před volbami a zase 4 roky budu mlčet. A za druhé, jestli moje práce jako mé agentury je skutečně nějak nezávisle kontrolovaná, abych si nemohl úplně vymýšlet, co chci. Členy té asociace CIMAR tedy, pokud vím, je CVVM, STEM, Kantar, PPM Faktum. Těch členů je víc, určitě je tam GFK, Ipsos. Ale není tam třeba agentura Phoenix? Není tam Phoenix, není tam SANEP. Ano, což jsou dvě agentury, které neustále vydávají jeden průzkum veřejného mínění předvolební za druhým. Ano, oni pracují trochu jinou metodikou, dělají jenom onlineové výzkumy na základě nějakých panelů. To samo o sobě ještě neříká, že to dělají špatně. Ale přece jenom bych se na místě novináře jich ptal, jak mají zajištěnou tu nezávislou kontrolu kvality své práce. Vy jste v roce, tuším, 2008, když jste vedl agenturu Faktum Invenio, řekl, že už ty průzkumy vlastně nechcete dělat, protože řada z nich je doslova cinknutých. Platí to pořád? Já si myslím, že se kvalita průzkumů v Česku zlepšila. V případě těch velkých agentur o nějakém úmyslném cinknutí nemůže být vůbec řeč. A to nehledě na to, že třeba u některých zaznamenáváme jakousi systematickou odchylku. Třeba CVVM dlouhodobě má levicové strany silnější než třeba Kantar. A to je ale spíš dáno metodikou práce těch agentur. Vy asi víte, že nepřesvědčíte politiky, že všechny výzkumy jsou dělané naprosto validně, objektivně, bez jakýchkoliv postranních úmyslů, protože když nějaká politická strana nezíská takové preference, jak si ten, který politik zřejmě přeje, tak okamžitě ji začne obviňovat z toho, že to nedělá dobře, nebo že to dělá v zájmu někoho jiného. Já si třeba pamatuju svého času Petr Nečas, ten s oblibou říkal, že neexistuje agentura STEM, ale SDEM, tedy sociálně demokratické empirické měření. Je tohleto možné, anebo to je čistá paranoia od těch politiků? A podívejme se na současnou situaci. Já vám odpovím vlastní zkušeností. V době, kdy jsem vedl Faktum, tak jsem měl sbírku dopisů od jednotlivých politiků odleva doprava, v níž mi všichni nadávali, že nadržují té druhé straně. Takže jestli to nazvat paranojou, to nevím, ale politici opravdu nechtějí slyšet špatné zprávy, chtějí, aby to vycházelo pro ně dobře. Někdy si myslím, že i kontraproduktivně, protože když je nějaká strana příliš silná, tak to může vést k tomu, že její příznivci si řeknou tak jasně. Mají to vyhraný, co bychom se snažili, pojedeme na chatu. A může se stát, že nakonec ten výsledek nebude takový. Ale je to tak, že politici chtějí prostě krásná čísla. Tam, kde to skutečně hraje velkou roli, je kolem té 5% hranice. A tady vidím teď třeba na sociální demokracii určitou nervozitu, protože některé průzkumy jí přiřazují čísla pod 5% hranicí. Takže myslíte, že Jan Hamáček chodí teď po agenturách a říká, prosím vás, ať to je nad 5%? To si nemyslím. Já si nemyslím, že by Jan Hamáček byl takhle naivní.
Tak ale fakt je, že když dlouhodobě oni se budou v těch průzkumech objevovat pod 5%, takže tam pak asi působí ten efekt na voliče, že je to ztracený hlas a že jim to radši nedá. Právě ta 5% hranice je zrádná, je to tam daleko větší problém než na čele toho pelotonu. Hmm. Protože část lidí si může říct, že teda já nechci, aby můj hlas propadl, tak radši to hodím někomu jinému. Obecně je možný i opačný přístup. Je to doloženo v Německu v jedných volbách, tuším v 70. letech, část příznivců CDU úmyslně hlasovala pro FDP, aby zajistili, že bude FDP v Bundestagu a aby mohla vzniknout koalice CDU-FDP. Takže existuje i opačný případ, ale já si myslím, že u nás to tak není. A my bychom se neuměli tak zorganizovat jako Němci. No, to bych zase ten český národ tolik nepodceňoval, ale já si myslím, že v tuto chvíli hrozí sociálním demokratům ten moment, že kdyby jim průzkumy systematicky v září ukazovaly pod 5%, takže by si část jejich příznivců řekla, tak jako my radši zvolíme toho Babiše, protože ten nám taky bude zvyšovat důchody. A když budeme volit tady ČSSD, tak oni tam možná nebudou a vlastně ty hlasy sebere pravice. Hmm. Takže to je přesně naopak. Chodí Andrej Babiš po agenturách a říká, dávejte té sociální demokracii pod 5%. No, to, mám pocit, že Andrej Babiš jako osoba by v těch agenturách asi moc neuspěl. Proč? Protože to jsou lidé, kteří ty agentury si dávají strašně velký pozor na to, aby nemohly být spojovány s někým, kdo hýbe českou politikou. Ale abychom nezůstali jenom jako v téhle poloze, ono je možné, že se stane i pravý opak s tou sociální demokracií, že naopak si lidi řeknou, aha, tak pozor, jako když na něj nebude ta sociální demokracie v případné vládě tlačit, tak on uteče doprava, tak to my radši zvolíme tu sociální demokracii, aby ho táhla doleva. Hmm. Tak to je taky možný. Je to složitá záležitost a opravdu strašně záleží na drobnostech, na přesvědčivosti. Tady musím říct, že tedy skutečně ta kampaň, se kterou v létě přišlo ANO, která je materializovaná v té knize, tak je ohromně účinná. Takže jak to podle vás dopadne s vašimi zkušenostmi? Vyhraje ANO opět volby? Předpovídat je strašně obtížné, zvláště má-li se předpovídat budoucnost. A já se toho bojím, protože mám pocit, že skutečně v letošním roce ta nestabilita preferencí je větší, než byla v minulosti, snad s výjimkou roku 2013, kdy ten otřes kolem ODSky rozhoupal celou tu voličskou základnu. Ale letos je to taky hodně těžko predikovatelné. Přesto si dovolím naznačit, jak si myslím, že by to mohlo dopadnout za předpokladu, že nám ten covid dá aspoň trochu pokoj. To znamená, že do těch voleb nepřijde nějaká významná čtvrtá vlna. V tom případě si myslím, že hnutí ANO skutečně zvítězí a že bude mít někde kolem 30%, což může znamenat 28, jak to říkají meteorologové, kolem 30, jo, to je 28 až 32. Mám pocit, že koalice Spolu si upevní to druhé místo, že už nepřipustí, aby je Piráti a STAN předběhli. Je tam posilování velmi mírné u koalice Spolu, ale trvá už několik měsíců po sobě a ty strany jsou velmi zkušené z hlediska vedení volební kampaně, tak si myslím, že neudělají nějakou fatální chybu a to druhé místo si vybojují. Mm-hmm. Ale kdybyste ode mě chtěli, abych vám řekl, kdo bude přes pět a kdo bude pod pět, tak to prostě nevím. Tak to já bych právě chtěl, abyste to aspoň naznačil, protože ty trendy tady existují. Máme tady čtyři strany, které jsou kolem 5%. Máme tady Přísahu Roberta Šlachty, máme tady Komunistickou stranu Čech a Moravy, máme tady ČSSD a můžeme tam zařadit i Trikoloru se soukromníky. Přičemž ty strany se pohybují na nějakých trajektoriích. Tak kdybychom to měli vzít postupně, Šlachta dostane se?
Šlachta je na vzestupné trajektorii. To, co mě varuje před tím vyslovit závěr, že, jak se říká lidově, to dá, je zkušenost s důchodci za životní jistoty. Podpora důchodců za životní jistoty rostla až na hranici 10% 3 měsíce před volbami. Tehdy byly volby v červnu, v březnu jsme jim naměřili, tehdy jsem to ještě vyráběl, ty průzkumy, naměřili jsme jim 10%. Pak přišli do mediálních debat a ukázalo se, že jich nejsou mocni. A začali rychle klesat a skončili na 3, 3,19 tuším. A to se může stát Robertovi Šlachtovi. Já nevím, jaké lidi vyšle do těch mediálních debat v rozhlase, v televizích a tak podobně. Když tito lidé uspějí, aspoň standardně, tak přísaha bude v Poslanecké sněmovně. A co sociální demokraté a komunisté? Pokud je o... To jsou dva různé příběhy. Obě ty strany mají spíše mírně klesající tendenci podpory, pohybují se těsně nad 5% hranicí, když vezmeme mediány volebních výzkumů, všech, co jsou k dispozici. V případě KSČM ten elektorát je hodně stabilní. A kromě SPD, která přestala růst, vlastně pro ty voliče neexistuje žádné významné lákadlo. Kdyby SPD dál rostla, tak by možná to lákadlo představovala. Takže já si myslím, že KSČM má opravdu velkou šanci dokázat to a s nějakým výsledkem 5,5 být v té Poslanecké sněmovně. A ty sociální demokraty? Pokud jde o sociální demokraty, já vím, že mě to nenecháte obejít. Tak tam je pro mě opravdu největší nejistota. Já neumím dost dobře odhadnout, do jaké míry budou schopni za současné situace, kdy ta strana pořád není jednotná, udělat tu face-to-face část volební kampaně jako efektivní komunikaci. Pokud ano, tak to dokážou a tu 5% hranici překonají, pokud ne, tak ji nepřekonají. Ale myslím si, že ta strana se bude skutečně pohybovat někde velmi blízko té pětky a že není na světě metoda, kterou by se dalo odhadnout spolehlivě, jestli to bude nad nebo pod. A Trikolora? No a pokud jde o Trikoloru, tak ta se dlouho drží kolem 3% a musela by přijít v závěru té volební kampaně opravdu s nějakým velkým trhákem. Já jsem zaznamenal v médiích, že paní Majerová Zahradníková se snaží o to jako vystupovat teď velmi razantně a jakoby nahradit Václava Klause mladšího i v tom mediálním dopadu. Neříkám, že to je vyloučené, 2% body nejsou něco, co by se nedalo za 5 neděl dosáhnout, ale z těch 4 subjektů si myslím, že mají šanci nejmenší. Pane Hercmane, děkujeme za rozhovor. Já vám taky děkuju a hezký den. A poslouchejte, Než to zakážou. Hezký den, nashledanou.